Zdravím a vítám vás u dalšího videa ze hry FIFA 18 z naší kariéry za FC Barcelonu. No a jak už tady z tohohle pohledu vidíte, tak vlastně naposled, když jsem hrál za Barsu, tak bylo 12. listopadu, což už je pěkně dávno. Tak se podíváme vlastně, kde jsme skončili. No a teď, jelikož nám už máme už dá se říct půlku ledna, tak už zase měla vycházet tady ta kariéra za Barsu zase častěji, stejně jako ostatní. Přece jenom teď už na to budu mít čas. A se to nemá co nějak dál okecát a jdeme na to. Takže podíváme se, kde jsme skončili. Jinak ještě to bych vám mohl ukázat. Tady když se dáme stažení soubory. Tak tohle je oficiální, když se to samozřejmě načte, sestava Barcelony ve skutečnosti, s tím, že teda včera, 13. nebo 12. ledna, podepsali ještě jednoho hráče. Těžko říct kam. Každopádně oni hrajou teď tuhle tu taktiku, tak já myslím, že bychom si dneska ji mohli víceméně ukázat. Takže jdeme na to. Jdeme na to. Jsme hráli 4-3-3, s tím, že Coutinho hrál právě to ofenzivního záložníka, což byla velice zajímavá a myslím si i dobrá sestava, jak jsme to měli navržený. Jo, a my jsme teď vlastně hráli, a já si musím podívat na kalendář ještě, či jsem to trošičku pozapomněl. Jo, a my jsme hráli tady s Eibarem, kde jsme vyhráli 4-0. No dneska tady máme Gironu, Nice a Las Palmas, tak já myslím, že dneska jsme teoreticky nemuseli hrát žádný zápas, že bychom si to nechali na další video a tam bychom hráli s Atletikem a s Borussia Dortmund, což je veliká věc. No a to bychom se mohli nechat teoreticky to rozmístění na příště, abychom si to ukázali přímo ve hře, že bychom dneska hráli ještě s tady tou, tak pojmenujeme si to jako test. A ona je to tady ta sestava. Ona je to tady ta sestava, což znamená, že tam byl v útoku Suárez, pod hrot tam byl Messi. Teď Coutinho byl vlevo, ne? A Dembele vpravo. Pak Piqué hrál s Umtitim, kde máme našeho borce. Umtiti tady. Semedo vpravo. A vlevo. Ještě to záloha, abych málo zapomněl. Tam byl Busquets, ale kterýho my nemáme, teda. Takže Rakitič tam byl, on je zraněný, to je trošku škoda, ale zatím ho tam dáme. A jelikož my ho nemáme. Je, máme se s tím Busquets, ale on je vlastně na prodej, co? Nebo ex. A tak, já nevím, jak jsem to říkal minule, no, že, ale jako dokud ty hráče máme, nebo už je někdo koupil, se ještě v rychlosti podívám. Já jsem říkal, že s těma lidma, který chci prodat, hrát nebudu, nebo nějak takhle, myslím, že jsem to říkal. Busquets uvolněný na přestup, no, a tak zatím ho máme, nikdo nekoupil, tak ho tam dáme. Tady si akorát přeprám tohle. Takže Rakitič tam byl vpravo, Busquets vlevo. Tak, podíváme se dál, vlevo Alba. Jo, obránce Ter Stegen. A jinak to máme dobře. Takže Jordi Alba ještě doleva. Takhle. Ter Stegena v bráně máme. A na střílečku teda... Tam si můžeme víceméně vybrat. A tak, aby jsme zkusili hrát to, co mají vodní, jak oni tam mají. Sergio Roberta, že jo? Vpravo, tak my tam místo to dáme Kimicha. A
Smolinga nahradíme a Mascheránem, který tam je. Máme strašně moc hráčů. Pak hraje tam Paulinho s Iniestou, tak můžeme nechat, ještě tam dáme Alcácera, tam dál nebudeme, místo tam necháme Jesusa a Gomeze, že jsme tam nechali. On tam hraje vlastně Delefeu, tak dáme Delefeu a ten by mohl střídat v obě ty křídla. Jo, LKPK, to je ono. A Paulinho je jasně a Iniesta LZ-ko. Takže oni to hrajou takhle, s tím, že teda Rakitič je jenom SZ-ko. Jo, tak my to jenom takhle přenastavíme. S tím, že... no, nebudem si s tím rád. Takže takhle, no a... jelikož Rakitič je zraněný, tak my budeme pokračovat s tady tou sestavou. Kdy se nám teda zatím daří, jsme, koukám, pátý. Vyšlo, no a ne, v tomhle tom zápase vyměníme akorát Alenu. Já myslím, že, já nevím právě, co jsem říkal minule, ono, jak už to je přece trošku delší doba, dáme tam Remziho s Lalanou. A jinak bychom to teoreticky mohli nechat na Rafinha tady vpravo. A já tam dám Dembeleho. Když ho teda najdu. Že máme Sergio Roberta. To je zajímavý. Tak nevím, jak jsem to od minule udělal. Já už možná vím. Já už... už mi to docvaklo. Že ono vlastně... my jsme měli minule neuložený ten save a oni Busquets se podle mě... s Robertem určitě koupili tyhle dva. Což znamená, že Busquets je vlastně prodaný. A to znamená, že my ho vlastně nemůžeme používat. Což znamená, že místo něj tam asi dáme toho Gomeze. A nebo i ne. Dáme tam Iniestu. Dáme takhle. Takhle budeme hrát tam, tam ten zápas. S tím, že sem dáme teda takhle Gomeze. A necháme to takhle. Ale s tímhle tím, s tady tou soupiskou si zahráme teda až příště. Tak, já myslím, že takhle to můžeme nechat. A... možná nevím, proč Delefeu s Dembelem hrajou jako opačně, když by měli hrát takhle. A dáme simulát první zápas. Tak. Takže tak jen v brance, to jsme mohli teoreticky jak ještě vyměnit. Ale co se dá dělat, a zápas Žiromu právě začal. Tak uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. První poločas zatím nic. Jenom na každé straně jedna žlutá karta. Tak my střídáme do hry, jde Messi. No a tohle vypadá na remízu. No. Skutečně ano, my jsme remizovali s Žironou. To je pro mě trošičku překvapení. Ale co se dá dělat? Tak. Ibar 2, Celta Vigo 2. So what do those results mean to the league? Tak máme dva nové hráče na naší, dá se říct, farmu. Dá se tomu tak říká asi, jo. Tak minule jsme trénovali tohle, jak já to nechám. Dnešní trénink. Tak, Alenia se nám pěkně zlepšil. Bude hráč do budoucnosti. No a máme tady zápas z Nice. Tak. A jasně. Messi chce hrát. Tak, upravíme. Zase upravíme tohle. Dáme sem tentokrát to nejlepší. Takže Umtiti. Ten Kimmich hraje podle mě dobře. Kimmich je jeden z opravdu nejlepších hráčů. Co máme? Suárez. Teď Piqué ještě. Alba.
Tak a teď nám tam... On je ještě zraněný, Silván. Ale já myslím, že bychom tam mohli... Já se musím podívat, že Coutinho ve skutečnosti už hraje... Už hraje v Barceloně. Barcelona v zimě koupila na začátku přestupový období. Takže to je třetí nejdražší hráč historie. A my už jsme vlastně měli od začátku. Takže myslím, že dát Coutinho nalevo. Sem dáme Davida Silvu. A v záloze dáme... To bychom teoreticky mohli nechat, no. Akorát asi Ramsey, Lallana... No, dáme sem Gomeze místo jednoho. A na střídačku bychom to teoreticky mohli jakhle nechat. Jo, my tady máme Laporteho ještě. Na něj bych úplně zapomněl. Takže takhle. S tím, že teda Coutinho s Messim nejspíš budou střídat. Takže Dembele. A asi Kimicha teď dáme pryč a místo něj tam dáme Delfeu. My jsme ještě tak mohli střídat ty dvě křídla. A necháme to takhle. Tak, kapitán Messi. Přijme. Tady ty bude kopat Messi v zápase. Tak. A jdeme na to. Dáme si zápas proti Nice. Uvidíme, jak to dopadne. Tady zatím v Lize mistrů jsme na prvním místě, což je fajn. Tak, zápas z Nice nám právě začal. Tak, gól dává Plea. Takže dokonce první poločas prohráváme 1-0 s Nice, což je taky překvapení. Tak Suárez nám dává gól na 1-1. A bude to remíza. No. Tak další remíza. Je škoda. No a ještě tady máme Las Palmas, tak juniorka. V juniorce máme zatím dva 15-letý kluky. Oba dva z Brazílie, který vypadají hodně dobře s tím potenciálem. To je dobrý. Pak jasně, hráči odjíždějící na repre. Měsíční zpráva skauta z České republiky. Tak tady vypadá, tady to vypadá hodně dobře. A jinak jako nic moc. Tady to nemá radši ani tam tu fotku, což je úplně divný. Tak a další scout nám přišel z Německa. Tak, tam jsme taky vybrali jenom jednoho. No a David Silva z formy. To je škoda, ale to zápas Las Palmas. Nejlepší hráč měsíce se stává Cristiano Ronaldo. Ronaldo si tady koukám dal hat-trick. Tak to je pěkný. Tak. Necháme to asi rozestavení takhle. Šoupneme do branky akorát celá sena, aby si taky zachytal. No a Silva teda, který je z formy, se mi přestává trošku líbit. No a já doufám, že tady ten třetí zápas už vyhrajeme proti Las Palmas, protože ztrácíme body. Ačkoliv pátý měsíc to je pěkný, tak k prvnímu stále nám ztrácí 4 místa. Tak, Gomez dal gol v 9. minutě, to je dobrý. Ještě aby nám dal gol někdo další. Umtiti dostal žlutou, gol dává Lionel Messi v 45. minutě. Messi dává gol číslo 2. Ale na druhé straně proměněná penalta. Ale zápas jsme vyhráli 3-1, tak to je super. Messi dal 2 góly. To je přesně to, co potřebujeme. Tak a necháme
Teď bude trénovat Jesus. Coutinho dokonce ještě může, tak to rozhodně chceme, asi na tu střelbu ho dáme taky. At the top of the table, we have new leaders in Villarreal with 16 points. In second, rising up the table, are Real Madrid with 15 points. In fourth, climbing the table, are Barcelona with 14 pak, points. Pak, Dembele, no. Dembele bychom mohli taky dřívo. Když se vám tam ta cesta líbila, z toho, jak Barcelona se hraje ve skutečnosti, tak Dembele bude hrát v základu, takže to bychom určitě měli. Potrénovat. Tak, ale musíme trénovat pořád, protože z něj chceme co nejdřív nejlepšího hráče. Tak, Ter Stegen, celá se. Tak, tady Semeda budeme trénovat. Asi na dribbling, když možná na... I když on nemá dobrý brání, tak to dáme bránění. A necháme to takhle. Tak. Leňa se nám pořád zvedá. Tak, nabídka reprezentačního trenéra. A pozor, Sergi Roberto je prodán. Takže Sergi Roberto je teda prodán, ale za Bulharsko rozhodně, to rozhodně trenéra nechcem. Mně se líbila osobně. Tak tyhle nespokojený, to mě mrzí, ale teď se do Ačka rozhodně nevejdeš. Tak mně se líbilo trénovat třeba Belgie, Francie, něco nějaký atraktivní klub, Argentina, Brazílie třeba, nebo i Německo. A to bude těžký, ale třeba i kdyby přišlo Česko, jak bych rád zatrénoval. A zkusil třeba Čechům pomoct, se dostane na mistrovství světa. Tak záleží, kdo z těch přijde jako první. Laporte. Tebe chceme také. Tak, Dembele se nám zvednul. Bohužel ne ještě v hodnocení, ale jenom v dovednostech. Tak, dáme si tady tiskovou konferenci. Zraněný hráč Chris Smalling se nám v anglické reprezentaci zranil na 4 měsíce. Tak to není vůbec příjemná zpráva. No a my si tady dáme, pochválíme Barcelonu, jak teď hraje. Musíme být jaký ten fajnový trenér a manažer, který týmu daří. No a do dalšího zápasu teda si necháme Atletico Madrid. Podíváme se na tabulku, jak nám to zatím jde. Tak Real Madrid druhý, Barca čtvrtá ze posledních zápasech. A ztrácíme pouze 2 body na první Villarreal, což si myslím, že je velice dobrý. Atletico, s kterým budeme na příště, je 6. Takže asi tak k tomu. No a v lize mistrů jsme ve skupině první. I po té remíze, tak Liverpool porazil Dortmund. Takže Dortmund se teď nachází na posledním místě, což mu moc jako nepřeju, že je to můj oblíbený tým. Ale co se dá dělat? Pak podíváme se na tabulku střelců. Lionel Messi na prvním místě s 9 góly. Ronaldo až čtvrtý, jenom z 5. Tak na asistence je Felipe Coutinho na prvním místě, no. 4 asistence. Gomez má také 4 asistence. A Suárez, teď nevím, jestli to je Denis Suárez nebo Luis Suárez, má 3 asistence. Ale hádám, že to bude Luis. No a na čistý konta Marc-André Ter Stegen je na 3. místě. Druhým lomeno třetím, protože oba mají s brankářem z Žirony po 3 čistých kontech, to je pěkné. A Jan Oblak na prvním místě, no.
Tak tady máme pět hříšníků, kteří dostali červenou kartu. Myslím, pokud se nepletu, jak ten první hráč ze Sevilla hraje dokonce u mě ve FIFA Ultimate Teamu. Tak podíváme se ještě, jak to jde v Lize mistrů. Tam je první Gerard Deulofeu ze 6 góly, no tak to je neskutečný. Ne, počkej, to je trofej mistrů, tohle. Tohle je Liga mistrů, tak tam je Messi z našeho týmu první, s 2 góly, společně se Suárezem. Tak, to je zajímavá zpráva. No a zápasy, to už nás netrápí. Tak... hodnocení hráčů, no, Busquets je nespokojený, ale... jelikož jde pryč, nebo půjde pryč, tak už nás to asi nebude trápit. Iniesta je nespokojený, no. Alexis Vidal je v Juventusu, to jsem se nějak ani nevšiml. Tak, nejvíc zápasů má Filipe Coutinho odehráno. To je zajímavé. No a musíme dávat příležitosti i ostatním hráčům, který mají těch zápasů mít. Někdy třeba Iniesta, který si stěžuje, má 8 zápasů odehraných. Což je na týmový poměr poměrně dost. No a máme Rakitiče zraněného a Smolinga. Rakitič bude zraněný ještě 8 týdnů, no, to je škoda. Tak. Příští zápas, teda nastoupíme v tady té soupisce. A jediný, koho tam dáme, bude Paulinho, bude hrát základu a Lallana půjde na střídačku. Nebo s silou dáme na střídačku. Ne, necháme to takhle. Takhle to necháme. Takže tohle bude soupiska pro příští dva zápasy. Ukážeme si, jak by teoreticky mohla Barcelona hrát ve skutečnosti. Nebo jak bude hrát ve skutečnosti. No a bude to hodně zajímavý. Co se mi ta soupiska i líbí. Jordi Alba se Semerem mají před sobou hráče, takže ty křídla budou docela zajímavý. Jediný co, tak... tady Dembele mu nastane asi PK a je mu LKčko. Messi bude... no, Messi bychom mohli trošičku... vysunout na SU, takhle. Protože on v nároďáku hraje za, jo, SUčko, no, ten podhrot. No, vypadá to zajímavě, soupiska je nabitá. Tak už se těším na příští díl. Tak já doufám, že se vám tady ten díl z Barcony líbil. No a... a tady ta série z Barcelony by měla teda vycházet každý pondělí. By měl vyjít díl na 100%. Je možný, že občas třeba vyjde i nějaký jiný den, ale v pondělí tady ten díl vyjde vždycky. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. No a u dalšího videa se teda z FC Barcelony nebo z nějaké jiné série zase uvidíme. Tady zatím se mějte a čus.